Dobrý bouřlivý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je poslanec SPD, předseda Bezpečnostního výboru sněmovny, pan Radek Koten. Radku, já tě tady vítám a jsem rád, že se opět uslyšíme. Dobrý večer, Vladimíre, tobě i všem posluchačům Svobodného rádia. Moc děkuju za pozvání. Tak my jsme se v podstatě sešli týdnu, protože jsme řešili problém s pozměňovacím návrhem, už druhým pozměňovacím návrhem poslance Juříčka, kterým v podstatě chtěl rozbít 25 nebo 26 let fungující asociaci veteránů České republiky, která je součástí světového veteránistického sdružení, té asociace. A on se snažil tou novelou v podstatě převzít pro své známé možnosti a zničit de facto to, co 25 nebo 26 let budovali. Ty jsi se o to minule zajímal, když podávali tam tentýž návrh poslanci taky za ANO, Sádovský, ještě ten druhý, to si nepamatuju to jméno. A jak to vypadá teď, prosím tebe, s tím pozměňovacím návrhem pana Juříčka? Mělo by to být ve třetím čtení a bylo by potřeba to zastavit, nebo se to úplně zničí? A sám si viděl ty nádherné veterány, který ty lidi obhospodařují. Tak ten pozměňovací návrh bohužel v podstatě tu Mezinárodní automobilovou federaci, která tady má vlastně velmi, velmi dobrý jméno, a ta organizace, která tady funguje opravdu strašně dlouhou dobu, dřív fungovala ještě pod Svazarmem a nyní funguje tedy jako samostatně jako velmi, velmi dobrý orgán, tak to hodnocení těch veteránů vlastně, který teďka momentálně probíhá, tak to dělají samozřejmě naprosto erudovaní odborníci. Špičkoví odborníci. Letitý zkušenosti s tím, jak to auto má vypadat, vlastně všechny ty komponenty, které jsou použitý v tom vozidle historickým, tak oni vlastně ví, co tam má být. A dokonce se kontrolují i nápisy na sklech a ty výlisky třeba na světlech a podobně, aby nemohlo dojít třeba k zaměnění těch světlometů, že třeba na americkém autě by byly jako skla z našeho Zetoru nebo něco podobného. Jo. Musí to opravdu perfektně korespondovat dokonce i s tím rokem výroby toho automobilu, jak byl vyrobený v zahraničí. A nebo i u nás, ale samozřejmě s tím datem výroby toho automobilu nebo toho historického vozidla, ať už je to teda motorka, motocykl, anebo ať je to automobil. A v podstatě tady by mělo dojít k tomu, že ta automobilová federace by byla úplně vyřazená z toho posuzování, jestli to je veterán nebo není. A měli by to dělat nějací úředníci nějakého úřadu. Krajského. Já si nedokážu představit, že by tam byla paní úřednice, která samozřejmě tady o tom absolutně nic neví a dávala by tam štemply jak Baťa cvičky. Jo. To si nedokážu vůbec představit, protože skutečně z toho historického hlediska to je schopen posoudit jenom odborník, který má praxi a který to hlavně dělá spoustu let. To nemůže skutečně dělat úředník, že mu tady někdo řekne, tady se podíváš na to auto a řekneš, jestli to auto je veterán nebo ne, a dáš tomu ověření. Jo. To prostě nelze. To už je proti úplně všem logickým argumentům. A testovat to opravdu nemůže nějaká úřednice, která auto ví, že má jezdit dopředu, dozadu, blikat, doleva, doprava a svítit světla. Jo. To nelze. No, ono to tam je ještě o to horší, že oni mají v plánu vydělávat těžké peníze, protože oni chtějí posílat každý rok stovky tisíc těch, nebo tisíce těch veteránů na STK. Jak může pracovník STK, to by byly specializovaný STKčka, ale jak by mohli nevyškolení lidé, protože to jsou v tom veliké peníze,
tak jak by to mohli posoudit? No, já se obávám, že ten pozměňovací návrh, který byl podán panem poslancem Juříčkem, takže spíš v podstatě je podán z toho důvodu, aby se vytvořily nějaké nové STK, které by byly jaksi pro historická vozidla. A trošku mě to, já nechci samozřejmě spekulovat, ale jaksi logickou úvahou mi z toho vychází, že pokud by byly udělány takovéto STK, tak by tam jezdila jenom historická vozidla, mohly by tam být třeba potom pracovníci, kteří by mohli testovat ty historická vozidla, ale je to zase v podstatě jenom podle mého soudu, to je zase nějaká trafika pro někoho, kdo by si měl udělat to STK jenom pro historická vozidla, ano, ano. A ty tam potom teda nějakým způsobem vlastně testovat, ale já si nedokážu představit, jet třeba na brzdovou stolici s tankem, nebo protože historická vozidla nejsou jenom osobní vozidla, jsou to i nákladní vozidla, ano, ano. Třeba vojenská, nebo je to i vojenská technika, ať už je to obrněný transportér, nebo tank T-34, tak já si nedokážu skutečně představit, jak s těmito vozidly by se jezdilo na stanici technické kontroly. A tato vozidla jsou samozřejmě brána na různé srazy. Samozřejmě ty nákladní vozidla a osobní vozidla, tak ty mohou jet po ose, pokud jsou v pořádku technicky. Si myslím, že právě ty veteráni jsou mnohdy v daleko lepším stavu než ta nehistorická vozidla, které se pohybují na našich silnicích, protože ti lidé, kteří mají veterána, tak ty se o to skutečně starají maximálním možným způsobem a ty vozy mají mnohdy stav nového vozu v té době. Ano. Takže viděli jsme to na vlastní oči. Veterány, tak samozřejmě mě všechny tady ty věci připadají jako nelogické a jenom mě to připadá jako továrna, možná továrna na peníze. Ano, ano. My jsme se dohadovali, že jenom těch veteránů, kolik u nás je, tak že oni chtějí prosadit tou novelou každoročně technickou, tak to by bylo přes 1,5 miliardy korun, když jsme to tak přepočítávali na ten počet. Ale Radku, řekni mi, jednou už to tam navrhovali ty poslanci, ano, pan Sádovský, ten druhý, a sněmovna to odmítla. Jak je možné, že to, když to podá ten samý jinak pozměněný návrh další poslanec, že se to projednávalo a že to byl přílepek, že to v podstatě prošlo bez povšimnutí až do třetího čtení? Tak samozřejmě ty jednotlivé pozměňovací návrhy se načítají v průběhu druhého čtení. A vlastně potom to musí projít zase garančním výborem poslanecké sněmovny a mnohdy si třeba poslanci ani nevšimnou toho vlastního odůvodnění toho, proč se to dává. Ono vždycky, ta cesta do pekel je dlážděna dobrými úmysly, jak bych to řekl. Takže pokud ten člověk, který to obhajuje, ať už je to na výboru nebo na plénu poslanecké sněmovny, kde to musí v druhém čtení načíst, tak on řekne, že prostě to zlepší technický stav historických vozidel a tak dále a tak dále. A v podstatě tam řekne jenom A, ale už tam neřekne B, co to bude znamenat pro ty veteránisty a co to bude znamenat třeba pro muzea historických vozidel, protože já si nedokážu představit, že pokud má někdo sbírku 100 vozidel, takže s nimi bude cyklicky jezdit na technické kontroly a bude nějakým způsobem převážet buď na nějakém podvalníku, anebo bude jezdit po ose na ty technické kontroly. Ale ono to ani technicky nejde možné. To je pro mě úplně šílená věc. Takže doufám, že se to SPD a za pomoci teda se bude muset jednat zřejmě tomu s předsedou klubu ANO, aby se tato šílenost, aby se tomu zabránila, protože takových podobných šíleností tady se navrhuje strašná spousta a opravdu, aby ty poslanci byli jak ostříži, protože se to dělá tak, že se to přilepí k něčemu důležitému, tak, aby to uniklo pozornosti a aby to potom prošlo. To je přesně tento případ. No, já v životě nikdy nebudu jaksi hájit minulý režim, ale v podstatě tady to veteránské hnutí fungovalo pod Svazarmem i v minulosti pod takzvaným Svazarmem, ano. Protože někam to bylo potřeba v tom tehdejším režimu ukotvit a samozřejmě Svazarm to jako neviděl úplně rád, ale přesto
přesto za toho bývalého režimu, jak říkají, za té totality, tak v podstatě to veteránské hnutí se dostalo až sem, je naprosto perfektně ukotveno v systému a má perfektní reference, i zahraniční reference, je to zahraničím uznávaná federace, naše Česká a federace. A velmi ceněná. Ceněná, protože ano. Skutečně je na vysoké úrovni těch testovacích komisařů a teďka bychom to byli schopni prostě po takové době zničit. No. Já si to skutečně nedokážu. To by skutečně bylo horší ještě než za těch komunistů. Jo? Ano, to, ano. To opravdu, já, pro mě to je nepředstavitelné, že by to ještě teďka bylo horší. Já uvidíme, potom bych se dovolil zavolat, nebo prosím, aby si mi dal vědět, jak to dopadlo, jestli se to opravdu bude projednávat, nebo jestli to spadne pod stůl, protože toho máte hodně. Ale mám tady další velice důležitý bod. Vy jste tam projednávali nějakou novelu zákonu o exekutorech. To je věc, teďka v podstatě se to rozvířilo tím tornádem na té Jižní Moravě, protože já jsem se s Ruzou dočetl, že zhruba tam je zničených bylo 1800 domů a z toho 1200 je opravitelných za velkých nákladů, zbytek se musí zbourat. A teďka si vem, že někteří ti lidé postižení byli už předtím v exekuci a potýkali se s tím. No a exekutoři teďka chtějí ty dary od lidí, kteří tam naposílali víc než miliardu, a tak to chtějí sebrat tím lidem. Tak o čem se tam jednalo v tom té novele o těch exekutorech? Já bych to rozdělil tedy na dvě části. Ta první část, to bylo to prohlášení paní ministryně Dostálové. Myslím si, že to bylo velmi nešťastné, já ji nechci nějak hájit, jestli to bylo tedy jaksi vládní nápad nebo její nápad, anebo jestli to bylo jenom úřednický nápad s tím, že by se k těm penězům, které by byly z té sbírky, takže by se k tomu mohli dostat exekutoři u těch lidí, kde teda by to bylo jaksi v exekuci, ale myslím si, že v tomto případě je skutečně asi jednoznačné, že všichni to cítíme tak, že tady na ty věci by skutečně měl být generální pardon, protože po těch lidech, kteří skutečně přišli úplně o všechno, úplně o bydlení, o nábytek, o auta, prostě o všechno, prostě o existenční věci, bez kterých se skutečně nedá existovat, tak ještě skutečně po nich cokoliv vymáhat, to si myslím, že stát má naopak občanům sloužit. Že občané si formou daní platí službu státu a v tomto případě by to bylo tak nemravné, že by exekutoři se mohli dostat k těmto penězům, že já si to skutečně nedokážu ani představit. Takže je to skutečně teďka na vládních úřednících a na vládě, aby tady tomu nějakým způsobem zabránila. To je první věc. A co se týká toho projednávaného zákona, tak tam v podstatě jsou, já bych z toho vypíchl asi dvě naprosto nejdůležitější věci. Jedna z těch věcí se nepovedla, to byla ta teritorialita, ale proti tomu byl skutečně velký odpor v ANO a v některých dalších stranách, takže to se skutečně nepodařilo zvrátit. Ale co se povedlo, tak to je zastavení nevymahatelných exekucí a v podstatě to zastavení bude od 1.1.2023. Původně to bylo plánováno na rok 2028, ale naštěstí se podařilo prohlasovat tady tento termín a bylo to teda po poměrně velké diskuzi v Poslanecké sněmovně, takže to si myslím, že je celkem dobrá zpráva. A ještě, co bych vypíchl, tak to je v podstatě ten druhý bod, který se povedl a jmenuje se to, nebo já bych to nazval takzvané milostivé léto. Jo. To znamená, kdo zaplatí dluhy státu, ať to má na sociálním, na zdravotním, zálohy daně, silniční daně a tak dále. A je na to vedená exekuce, tak pokud to zaplatí státu a zaplatí k tomu 750 korun, klasický poplatek v podstatě za tu exekuci, tak ta exekuce končí a pro toho člověka to je vyřešeno. Což si myslím, že vlastně pro ty lidi obrovská pomoc. Ano, ano, je. Nemusí se s tím dál zabývat a prostě to má vyřešeno. To znamená, tady ty všechny věci, které se tam podařilo odsouhlasit a nebylo jich málo, tak tohle to bych vypíchl jako ty dvě věci,
který opravdu si myslím, že spoustě lidí pomohou a musíme pracovat dál pro lidi a ty exekuce skutečně je velký problém v České republice, je tady mnoho lidí a to se teďka samozřejmě potvrdilo i na té Jižní Moravě, že tady mnoho z těch lidí má nějaké dluhy a má i exekuce a teď ještě do toho tornádo. No, tak. Já jenom připomenu pro vás, vážení přátelé, posluchači, že ještě včera a dnes došly nějaké peníze, těnčí částky, takže Svobodné rádio konečnou částku dorovná na částku 180 tisíc tu daň z příjmu jako zapsaný spolek jde za námi, to znamená, že nebudeme z těch peněz nic strhávat, všechno dostanou lidi a povezeme to dvou rodinám, jsou to rodiče a děti z vnuky, oba dva přišli o všechno. Těm starým rodičům ten baráček museli strhnout, ti mladí, tak těm spadla jenom polovina, druhá statik, druhou polovinu v podstatě říká, že se může opravit, když se tam udělají úplně opatření. A ta paní, s kterou jsme se spojili, teda Sonja Zikmundová se s ní spojila, tak ta nám říkala, a je to tragédie, Radku, že oni zachránili z toho domu jenom to, co měli na sobě. No, to jinak je nic. Prostě, je to hrozný a mně se chce brečet. Takže právě my tam v sobotu osobně vezeme těch 180 tisíc korun a já bych chtěl znova, je to i za přispění tedy Svobodného rádia, a já bych chtěl znova poděkovat všem našim skvělým posluchačům, že nám za v podstatě 10 dní posílali tyto částky, které jsou určeny pro tyto dvě hodně postižené rodiny z Mikulčic. A takže ještě jednou díky moc a je vidět, Radku, to je i pro vás politiky, že když se stane nějaké neštěstí, tak český národ za prvé má srdce a za druhý se dokáže semknout. A toho si já nesmírně vážím. Takže ještě jednou všem děkuju. Já taky strašně moc děkuju a jsem rád, že to není jenom při fotbale, při hokeji, ale že je to i tady po těch kritických situacích, které jsou povodně a nebo tornáda a podobně, ty živelní pohromy, že skutečně ti lidé jsou schopni se takhle semknout. Ano, ano. Je to velmi pozitivní jev. Tak a jdeme na něco, co pozitivní není. Radku, ty jako předseda bezpečnostního výboru neřešili jste tam to opatření, které udělala slovenská vláda na to, že zatarasila i malé přechody z České republiky na Slovensko díky tomu covidovému šílenství, díky tomu, že si vymysleli, že tady je nějaká mutace delta. A přitom například v České republice z 10,5 milionu lidí bylo testováno pozitivně 124, což je malé promile. A tam v podstatě se teď už druhý den na těch slovensko-českých hranicích bijou lidé s policisty, protože oni jim zamezili jezdit přes hranice třeba do práce, anebo zase naopak z práce na bydliště. Tak co ty na to, neřešili se to nějakým způsobem, nebo bude nějaká nota slovenské vládě, teď je to nesmysl. Jak to vnímáš tady tu situaci? No, proběhly tam teda nějaké jednání naší vlády a odpovědných činitelů, kteří jsou za to odpovědní. Nicméně v těch prvních okamžicích, kdy tedy slovenská strana bez jakéhokoliv varování a bez jakékoliv konzultace s Českou republikou začala zavírat malé přechody tím způsobem, jakým je zavírala, to znamená, dala tam betonové zátarasy, navezla tam hromady písku nebo nějakého kameniva, tak aby zamezila průjezd těm jednotlivým občanům, tak to si myslím, že bylo naprosto scestné řešení. A já chápu, že slovenská policie nemusí mít tolik policistů, aby kontrolovali nějaký vstup do republiky, ale my se tady vlastně dostáváme do situace, kdy tedy v rámci Evropské unie, já nejsem eurohujer,
ale v rámci Evropské unie tady máme nějaký šengenský prostor. No a jako pokud bychom tady měli jít do detailů, tak tady si v podstatě mohou jezdit afgánský migranti v kamionech, kam chtějí, po celé Evropě nebo z nějakého jiného státu třetího světa. A na druhou stranu, kteří jsou teda občany České a Slovenské republiky, tak nemohou uskutečňovat přeshraniční styk se svými příbuznými, nemohou jezdit do práce, protože mnoho Slováků dělá v České republice a mnoho Čechů naopak zase dělá ve Slovenské republice, i když ten poměr je spíše více těm slovenským občanům, kteří tedy dělají u nás. A jak si místo, aby jeli 5 kilometrů přes hranici, tam, kde mají hraniční přechod pro ten malý pohraniční styk, jak se tomu říká, tak v rámci Schengenu jim to je znemožněno a hlídá to ten přechod slovenská policie nakonec a ještě tam dochází k potyčkám. Pro mě to je naprosto nepřijatelná situace a myslím si, že tady v tom Slovensko teda neskutečně přestřelilo a ta Matovičova vláda, to je něco příšerného. Dokonce na tom hraničním přechodu naprosto nevybíravým způsobem se střelili poslance a teďka nevím, jestli to byla Slovenská národní strana nebo nějaká jiná strana. Ano, bylo to. A takhle ho tam prostě svalili na zem a odvedli ho jak lovnou zvěř. Jo. Já si to nedokážu úplně představit, ale na tom Slovensku opravdu se tam dějou věci teda. Jo. To skutečně ta Matovičova vláda to tam drží. A jestli jako tady jsme byli rozšílení opravdu na zásahy našich policistů, kteří zasahovali třeba proti lidem, kteří neměli roušku, tak tady v tom případě teda už se dostáváme někam ještě úplně dál za hranu a myslím si, že tady to by mělo opravdu přestat. Jo? A kvůli tomu, že Slovensko má 30 nakažených denně a my jich máme teda, já nevím, asi 120 nebo kolik říkal, tak tady budeme dělat drakonické opatření a přitom pokud byla chřipková epidemie a bylo tady, já nevím, 200 tisíc, 300 tisíc nakažených v republice, tak se nic nedělo, jo. Tak jako já teďka nevím, jestli se tomu mám smát, nebo jestli mám plakat, nebo co mám dělat, protože já bych řekl, že ten svět se posouvá opravdu úplně někam, jako že jsme blázni. Že jsme se zbláznili, jo, protože my tam testujeme lidi, teda, který nemají ani příznaky. V podstatě, nevím, jestli v celé republice je hospitalizovaných 5 lidí, slovy 5 lidí. Ano. Já nevím, kolik na Slovensku, to bych kecal, jo, jestli tam jsou 2 nebo 3, když to vemu teda v nějakým poměru. A my tady budeme zavírat hranice, budeme tady dělat covid pruhy pro covid očkované a ty ostatní jako co? Ty ostatní jako půjdou na 5 dní do karantény, tak když já pojedu na Slovensko teda na dovolenou, tak teda nepojedu tím covid očkovaným pruhem, pojedu jiným pruhem, teda na nějakým oficiálním přechodu třeba Lanžhot, jo, a jako co, přijedu na dovolenou, vlezu si tam na 5 dní do karantény, pak teda budu mít 5 dní dovolenou a pak teda zase 5 dní z karantény pojedu sem, nebo já tomu přestávám rozumět. A jestli se opravdu na Slovensku takhle zbláznili, tak potom teda nechápu, proč slovenská prezidentka, která teda odjela do Itálie, tam chodí všude bez roušky teda, oni furt osazují roušky, tak nechápu, proč teda slovenská prezidentka pak nebude 5 dní teda v karanténě. Ano, protože na někoho to neplatí. A co říkáš na to, že hodině těch pozitivních na ten virus Delta, jak to teďka nazývají, tak je v nejproočkovanější zemi Evropy, teď nemluvím o Evropské unii, protože už tam nejsou, ale je to Velká Británie, Anglie teda. A přesto se tam bude rozvolňovat a rozvolňuje se taky na rozdíl od jiných států, kde probíhalo to mistrovství Evropy, nebo probíhá stále ještě, tak kromě Maďarska a právě Wembley, tak nikde jinde nebyli diváci nebo omezené množství, ale přitom ta je nejvíce proočkovaná země, Velká Británie, a teďka se to tam, ten virus, lavinovitě šíří, ale opět je tam minimum hospitalizovaných a minimum těžkých případů. Tak na co mi řekni, Radku, u nás oni tvrdí, že, já jsem dneska četl, že ta hygiena za pomoci policie zkontrolovaná na zahrádkách, co byly otevřeným,
přes 6000 lidí a našla tam, já nevím, několik stovek lidí, kteří se nechtěli prokazovat nějakým covid pasem a já nevím, co ještě, a ukládá pokuty a do správního řízení. Jestliže, Radku, jsme ještě právní stát, já jsem se vždycky domníval, že když něco nejvyšší správní soud schodí ze stolu jako nezákonné, takže to státní orgány musí dodržovat. A to neplatí pro policii České republiky nebo pro městskou policii, která tam s těma hygienou a pro hygienu. Jak si to můžou vůbec dovolit tohleto, když je to soudem prohlášené za nezákonné? Já si myslím, že do té doby, dokud odpovědní lidé, kteří ta jednotlivá opatření vyhlašují, tak pokud tedy nebudou mít z tohoto trestní a hmotnou odpovědnost, tak do té doby to bude možné, protože nejvyšší správní soud vždycky zruší to opatření, ať to byla vláda nebo ministerstvo zdravotnictví, které ho vydávalo, a prohlásilo ho v podstatě za neplatné s tím, že ministerstvo vydalo ze změnou 3-4 slov zase nové opatření a zase se to jaksi projednávalo u nejvyššího správního soudu, takže v podstatě ta rozhodnutí, ať už ministerstva zdravotnictví nebo vlády, jsou shledávána dlouhodobě proti ústavní a jsou protizákonná. Ano. A dokud z toho skutečně nebudou vyvozovány hmotně a trestně právní důsledky pro ty lidi, kteří ta opatření vyhlašují, tak v podstatě tady dochází k naprostému rozkladu právního státu. A to tady skutečně vnímám jako jaksi velmi, velmi zdvižený ukazovák. A měli bychom se s tím skutečně velmi vážně zabývat, jestli ještě skutečně jsme právním státem, anebo jestli si na něj jenom hrajeme a je to tady takový demíčko, jako jo, demo. Hmm. Já si myslím teda, že spíš to tady máme demo, protože i ta cenzura, která tady je, tak je naprosto brutální a všichni to zažíváme denně na Facebooku, což je jeden z komunikačních kanálů, který používáme třeba i my. A v případě, že 4x denně mi nejde sdílet příspěvek a nejde to nikomu, nejde to ani asistence a nejde to dalším mým spolupracovníkům, tak je něco špatně. Jaksi v této republice a i v těch sociálních sítích. A pokud to je ovládáno pomocí paní Jourové z Evropské unie, no tak sorry, jestli si někdo hraje na superstát, tak Evropská unie to je jenom jak bych to řekl. Ti lidé, kteří nebyli voleni, tak bych řekl, že jim ta moc v té Evropské komisi trošku stoupla do hlavy. A pokud dostali nějaké ty posty za to, že tam budou kejvat, to bych viděl i u spousty poslanců, mimo tedy našich dvou europoslanců, že to jsou spíš kejvači, kteří se tam chtějí udržet za to, že budou kejvat těm evropským nesmyslům. Jo? A to je skutečně totalitní orgán, ta Evropská komise, to je totalitní orgán, nic jiného. A netají se tím. A vidíme to přesně na příkladu Maďarska, protože Maďarsko chce jít svojí cestou svrchovaného státu, který samozřejmě je nějakým způsobem v Evropské unii, ale jako jestli jim budou diktovat, jaké normy si mohou Maďaři uzákonit u sebe, tak to už opravdu jsme skutečně v totalitě, v orwellovské totalitě. Já tvrdím, že Evropská unie je dobrovolný spolek evropských států, není to žádný superstát, nemá opodstatnění v OSN, protože tam jsou jednotlivé státy, tudíž jako dobrovolný členský stát nemusíme přeci přijímat nařízení někoho, koho jsme nikdy nevolili, mám na mysli Evropskou komisi. Ale tady je to bohužel na jednotlivých vládách. Na příkladě Orbána a Maďarska vidíme, že to lze. Částečně to vidíme i na Polsku. Takže z té Vyšegrádské čtyřky zbyla Vyšegrádská dvojka, protože Slovensko se evidentně pod paní Čaputovou a panem Matovičem, i když ten už teďka dělá ministra financí, premiéra dělá někdo jiný, tak se odklonilo v podstatě, to už je eurohujerské,
No a my lavírujeme tak nějak ani jako chytrá horákyně, ani oblečená, ani nahá. Jo, takže jste, jak vidíš Vyšegrádskou čtyřku z tohoto hlediska? Já vnímám v podstatě na Slovensku takové tři roviny. První rovina, to byla ta vražda novináře Kuciaka a jeho přítelkyně. Ano. Pak jsem v tom spatřoval ten pád vlády a volbu prezidentky Čaputové. To byla další věc. A jako další krok samozřejmě byla justiční vražda bývalého policejního prezidenta Milana Lučanského na Slovensku. To byla justiční vražda. A já jsem ho znal osobně, protože my jsme tam byli na výjezdu s výborem pro bezpečnost na východní hranici schengenské hranice Ukrajina-Slovensko. Hmm. A tak, jak já jsem ho poznal, tak to byl člověk, který se skutečně nebál říkat věci tak, jak jsou. A toho stálo život. Hmm. Takže Slovensko se posouvá skutečně někam úplně jinam a pokud je možné v některé zemi zavraždit ve vězení policejního prezidenta, tak je tam něco hodně špatně. A myslím si, že v případě, že si Slováci neudělají ve volbách potom pořádek a nebudou volit nějaké normální pronárodní strany a budou si tam volit to, co tam mají, tak skutečně to tam nedopadne dobře. Protože tam už... Myslím si, že pokud tady byla kdysi dávno uvěřeněná nějaká Kubiceho zpráva, jak prorůstá organizovaný zločin do vládních míst a do vládních jaksi křesel, tak myslím si, že tady v tom případě, nebo takhle obávám se toho, že to bude ještě daleko horší, protože u nás se policejní prezidenti nevraždili. Jdeme na další. Vrátíme se oklikou teďka zpátky k tomu covidu. Já vím o tom, že se měl projednávat nějaká novela, nebo návrh byl připravený do toho zákona ochrany veřejného zdraví a že se k tomu nedostalo kvůli extempore pana Volného, protože to bylo ve zkráceném řízení, to znamená, že se vůbec nedostal čas na to, aby Karla Maříková tu novelu mohla přečíst. Mohl by si to posluchačům přiblížit, ty jsi u toho byl? No tak takhle. Měla se projednávat novela o distribuci očkovacích látek a očkování. Byla to vládní novela zákona, byl to sněmovní tisk 1255 a Karla Maříková k tomu připravila pozměňovací návrh a ten byl v tom smyslu, že očkování proti covidu je dobrovolné a nepovinné. To je v podstatě to, co bylo dříve u novely o národním zdraví, tak v podstatě to dala tady do té novely znovu, protože předtím to neprošlo skutečně jenom o jeden hlas. Ano, to byl pirát. Byla velká šance, že to projde a že to bude přímo zakotveno explicitně v zákoně, tady v tom, že očkování je pouze dobrovolné a nemohou tím získávat žádné výhody nad lidmi, kteří nejsou očkováni. Ty očkovaní nemůžou získávat výhodu nad těmi, kteří nejsou očkováni. A bylo to tady zařazeno tady do toho, nebo načteno tady do toho sněmovního tisku 1255 jako pozměňovací návrh Karly Maříkové a dalších poslanců SPD, ale bohužel předtím se projednával zákon o volbách a jak si pan Volný tam se rozhodl, že tedy v rámci svobody projevu bude mlčet. Takže sice měl svobodu projevu, ale mlčel. No a pak vzhledem k tomu, že nechtěl uvolnit řečniště, tak byl předsedou poslanecké sněmovny panem Ondráčkem vykázán. Ale bohužel potom, když byl vykázán pan Volný z poslanecké sněmovny, tak jak si chyběly hlasy, a bylo to skutečně jeden, možná dva hlasy, ale spíše jeden, a v podstatě tam bylo hlasování, které
mělo zkrátit projednávání tady toho bodu v takzvaném zkráceném jednání. Hmm. A to první hlasování, jaksi o jeden hlas, bylo zamítnuto. To znamená, že to zkrácené projednávání by nebylo a Karla Maříková by mohla načíst svůj pozměňovací návrh. Nicméně jeden poslanec zpochybnil hlasování tím, že hlasoval pro něco jiného. Mezitím přiběhli další poslanci z vládní koalice a pak to o jeden hlas prošlo. No, kdyby tam teda byli další nezařazení poslanci, kteří se tedy mezi tím nechali vyvést, nebo nechal vyvést, tak by jim to prostě nevyšlo. Mohl se načíst tady ten pozměňovací návrh a mohlo tam být tedy zakotveno přímo, že jaksi lidé nemají povinnost se očkovat. Ale bohužel budeme tedy muset počkat, až bude vláda projednávat nějakou jinou novelu, která se bude týkat tedy zdravotnictví a načteme to tam znovu. Ale bohužel nejsem si jist, jestli něco takového se ještě v tom příštím týdnu bude projednávat a jestli budeme schopni to tedy prohlasovat v tom posledním týdnu poslanecké sněmovny tak, aby to tedy vstoupilo v platnost. Protože pak jsou parlamentní prázdniny. Pak jsou parlamentní prázdniny, takže já to vnímám jako negativně. No. Takže dá se to jinak říct, že tím extempore, aby se zviditelnil, protože tam byly televizní kamery, tak v podstatě poslanec Volný znemožnil přijetí toho pozměňovacího návrhu Karly Maříkové, protože kdyby to býval neudělal, tak v té sestavě, která tam byla, tak by to prošlo. No, tak by to prošlo, dalo by se to načíst, no, protože už by samozřejmě, jaksi vláda versus opozice, tam to skutečně lavírovalo na tom jednom, dvou hlasech, jo, takže pak skutečně to zkrácené jednání by se neprohlasovalo a tím pádem by se ty pozměňovací návrhy jednotlivých poslanců mohly načítat a mohlo to tam být načteno a potom ve třetím čtení to mohlo být i odsouhlaseno, takže takhle musíme vysvětlit, je to taková smutná věc. No. Ono ne vždycky, když si člověk myslí, že dělá to pravé ořechové, tak to není to pravé ořechové. V podstatě musíme vysvětlit, že ve zkráceném řízení nemohou být podávány pozměňovací návrhy. Přesně tak. To je to podstatné. Tak to by tady muselo zajít. A díky tomu extempore se ti poslanci stačili domluvit a stačili to prohlasovat na tu stav legislativní nouze, na to zkrácené řízení. Ano, na to zkrácené řízení. Na zkrácené a bohužel řízení. Tím pádem se nedali načíst ty pozměňovací návrhy. Takže poděkujeme panu poslanci Volnému, že teď, pokud ta novela bez tohoto pozměňovacího návrhu projde, tak nám klidně pídně může vláda nařídit povinné očkování pod sankcemi třeba vězení. Jako už jsou návrhy v Polsku. No, my jsme chtěli explicitně, aby tam bylo jasně uvedeno, že očkování je nepovinné a neplynou z toho žádné benefity ani prostě sankce. Takže to bylo gro toho pozměňovacího návrhu a to bohužel se nedalo načíst, protože samozřejmě jak si vládní koalice si potom zajistila většinu, že přišli dva další poslanci a tím pádem už to dopadlo. Takže pane Volný, děkujeme. Moc děkujeme za vaše extempore. Mohli jsme to tam mít, jako my občani České republiky, kteří nevěříme tomu očkování, nehledě na to, že jsme zdraví a ten covid, co jsme prodělali, tak to očkování podle mého názoru je ještě zbytečné navíc. A teď v podstatě nám to klidně můžou nařídit nějakým zákonem nebo nařízením vlády. Takže jestliže lidé tvrdí, že poslanec Volný bojuje za lidi, tady je jasný příklad, za koho bojuje. Za sebe a za svoje zviditelnění. Já bych ještě doplnil k těm očkovacím látkám a k té přirozeně získané imunitě po prodělání covidu.
Já jsem několikrát interpeloval několik ministrů, nebo několik ministrů zdravotnictví, protože ono se to tam střídá jak Baťa cvičky, ale v podstatě to ratio, nebo ta racionální úvaha spočívá v tom, a jsou už na to skutečně, je na to několik studií, dokonce poslední jsem si četl někdy včera, a tam se stanovuje nějaké množství protilátek. Oni ty protilátky samozřejmě po prodělání klesají, nicméně je tam nějaká buněčná imunita a ta buněčná imunita, to je v podstatě ta paměťová imunita buněk. Když se stane tohle, reagují takhle. Jo? A ta buňka se na to vzpomene a samozřejmě všechny buňky v těle se proti tomu nebezpečí postaví. V podstatě existoval takový pořad, myslím si, že to dokonce odvysílala i Česká televize, jak funguje tělo, a bylo to pro děti a tam přesně byla popsána ta imunitní reakce toho těla a v podstatě takhle nějak to funguje i ve skutečnosti. Takže v dětských pořadech to je, nicméně jaksi naši odborníci nebo ti, kteří se teda aspoň pasovali do té role odborníků, tak bohužel tady to nějakým nebo žádným způsobem to nezohledňují. Jo. A já si myslím, že by skutečně mělo být jednoznačně stanoveno, že prostě člověk, který to prodělá, má protilátky, tak ho přece nemůže nikdo buzerovat. Jo. A za druhý, já si vůbec nepřeju, aby někdo k mým zdravotním údajům měl přístup, ať už je to hygiena, nebo ať už je to policie České republiky, aby mě mohla lustrovat. Ze zákona na to nemají nárok. Na zahrádce, jaksi restaurace, jestli si tam jdu na oběd, nebo na pivo. Jsem ve volném prostoru. A teďka tam přijde někdo z hygieny, s městskou policií a protizákonně mě tam začnou lustrovat, jako jestli mám test, nebo jestli mám něco jiného, no tak to jsme se opravdu zbláznili. A ještě chceme popotahovat ty provozovatele těch restaurací, ale oni na to skutečně nemají žádný zákonný důvod, aby mě lustrovali. Jako nemají. A jestli to po nich někdo považuje, nebo požaduje, tak já to považuji osobně za protizákonný. Považují to za protizákonný i právníci. I nejvyšší správní soud. Ano. Tak o čem se tady vlastně vůbec bavíme? Přesně tak. Jenom ti můžu říct... restriktivní opatření a ty lidi, kteří je vydávají, tak jsou na zavření. Já nevím, kdo to vydává. Jsou regulérně na zavření. Kdo to vydává, tyhle příkazy, ty hygieně na to kontrolování, testování? Tak ministerstvo zdravotnictví, že jo, to vede nějakou agendu, pak teda pan minister přizná, že teda si myslí, že to je trošku nezákonný, ale že vlastně počkáme, až jak rozhodne nejvyšší správní soud, a pak to budeme modifikovat zase. Ano, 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 ano. Já si myslím, že tohle je špatně a skutečně musí začít platit hmotná a trestní odpovědnost za tato rozhodnutí. Jo, pak si každý rozmyslí, jestli to bude vydávat nebo nebude vydávat. A co se ke mně doneslo, a to samozřejmě vynesl tedy i další z členů krizového štábu, Roman Šmucler, tak se ke mně doneslo taky double, ale nebyl jsem si jist, jestli to je pravda, teďka se to teda provalilo i přes média, že na krizovém štábu se říkalo, že budeme radši strašit, jako ať ty opatření dodržujou, jo? Tak to já považuji skutečně za nepřijatelný a myslím si, že to bohužel pokračuje teďka i v těch restriktivních opatřeních. Jo? A zase, pořád se tady bavíme o jedné jediné věci. Chraňme pro Boha ohrožené skupiny a ty ostatní lidi nechme normálně žít. Protože jestli někdo bude mít rýmu nebo bude týden kašlat, ono se totiž ukazuje a už to vychází i v těch statistikách, já nevím, jak ty mutace, mně to je úplně jedno, jak se jmenují mutace. Jo. Samozřejmě to může mutovat i díky očkování a může to mutovat díky úplně jiným věcem, ale vir pokaždý, pokud se na něj něco chystá, tak je schopný zmutovat. No, víme i podle chřipek, je stov, možná tisíce kmenů chřipek a víme, že to všechno mutuje, ale pro Boha, pokud tedy z toho množství těch nakažených je desetina promile v nemocnicích, nebo možná setina promile jako v nemocnicích, tak pro Boha neblázněme. Jako jo. Neblázněme, protože chřipka tady byla od jak živa. A jestli tady to je taky nějaký koronavir dobrý, já to fakt nespochybnuju. Jako můžou být lidi, kteří to postihne, kteří budou mít těžké následky, ale
Vždyť v dnešní době máme poměrně vysokou proočkovanost, ty rizikové skupiny se nechali očkovat, dobrovolně se nechali očkovat, čekali na očkování a teďka tady je poměrně velká skupina lidí, jednak promořených, kteří to měli, třeba o tom ani neví, ale mají protilátky, a pak tady je další skupina, kteří to měli prokazatelně, mají protilátky. No a my je budeme jako nutit očkovat, to je úplný nesmysl. Očkovat lidi, kteří to prodělali, je úplný nesmysl. A lékaři, podle mýho, který nutějí lidi do očkování ještě potom, že to prodělali, tak já osobně si myslím sám za sebe, že to jsou normálně, regulérně pokustóni, protože přinejmenším pokustóni. Protože já ho nebudu jmenovat toho poslance, ale ten měl protilátky 800. Doktoři mu doporučili, ať se nechá očkovat. Že při prodělání koronaviru téměř umřel. Dostali ho z toho, nechal se asi 3 měsíce potom naočkovat a znovu málem umřel. A teďka očekává ještě druhou dávku. Tak teda on bude umírat asi pravděpodobně po třetí. Jo? A já skutečně už v tom nevidím benefit, protože jestli někdo má, já nevím v jakých jednotkách, jestli nějaký mikromol na něco, já nevím skutečně, v čem se to měří, ty protilátky. Nejsem doktor, ale selským rozumem, jestli normální protilátky jsou nějakých 30, 50 a někdo má protilátky 800 a já ho tady do toho jdu očkovat, tak ať se na mě nikdo nezlobí, ale už jenom matematicky tím číslem mě to vychází, že při těchto protilátkách skutečně bych žádný očkování neabsolvoval, protože ten člověk má takový protilátky, že kdyby se potkal s covidem, tak ten, když ho vidí na 100 metrů, tak zdrhne. Ano. No, to už to říkám opravdu obrazně, ale mnohdy si myslím, že ty lékaři ani nevědí, co dělají. Ani nevědí, co dělají. Nechci nikoho podceňovat skutečně z těch lékařů. A další věc, a to je další pohled, který se ke mně donesl, tak v podstatě se v této chvíli neví, co s očkovacími látky, takže látkami. Takže teď se vymýšlí očkování dětí 12+. A jaký benefit je v očkování dětí? Jako já nevidím žádný benefit v očkování dětí, protože děti koronavirus vůbec nějak nezaznamenávají, ty mají rýmu, nevím, možná mají trošku kašel, ale jinak jako ty děti v tom projdou za 2, za 3 dny a je to pryč, protože zase proč? No protože mají brzlík. Brzlík produkuje látku, která akceleruje jejich imunitu a v podstatě ty děti se s tím vypořádají za 3, za 4 dny, zrovna tak, jako by dospělej bral třeba izoprinozy nebo nějaký jiný antivirotiku nebo nějaký léčivo, který zvyšuje imunitu, tak ty děti se s tím v podstatě vypořádají sami, tak proč je pro boha budem ničit a očkovat experimentální látkou, u který nikdo neví, co to přinese. A navíc, bohužel, ze světa se sem dostaly studie. Já nechci šířit poplašnou zprávu, chraň pámbu, ale jestli to je pravda, to, co v těch studiích je, tak v podstatě v prvním trimestru, co naočkovali gravidní ženy, tak 82% jich potratilo. No, jestli tohle je pravda. Taky jsem to četl. Pokusy Mengeleho v koncentračních táborech proti tomu byl úplný prd. Jako jo. To ať se na mě nikdo nezlobí, ale si tohleto lékaři skutečně jako doporučují těhotným ženám a jsou takovéto výsledky, bohužel, tak jako pro mě to je nepřijatelné, skutečně nepřijatelné. A navíc se sledujeme, tak třeba viděl jsem policajti, když hledali nějakého ztraceného chlapečka, tak oni chodili, představ si, chodili v těch širokých rojnicích po nějaký louce s rouškama. Já jsem si říkal, pro boha, proč nosejí roušky venku, když tam je nulová možnost nakažení. Navíc jsou navočkovaný. Tak proč ty roušky jim, ty velitelé, nebo ty respirátory nutějí na ty pusy? Teď to je něco příšerného. Teď to nemá logiku. Já jsem tady v tom smyslu interpeloval někdy před 14 dny nebo před 3 nedělemi, když byly interpelace, tak jsem interpeloval pana vicepremiéra, ministra vnitra Hamáčka. Mě totiž
to připadá naprosto, naprosto neskutečný, že policisti, kteří v podstatě slouží kolikrát dvanáctky, je to těžká služba, mají prostě přikázáno, že nesmí ten respirátor sundat ani na chvíli. Pouze pokud by skolabovali, tak se ho můžou sundat, no ale to už je pozdě, že jo, to už ten policista nám je v podstatě k ničemu. A já jsem interpeloval pana ministra, aby mě laskavě sdělil, kdo takový nařízení vymyslel, protože pokud je 80% policistů, možná víc, proočkováno, plus další bezpečnostní složky státu a jsou naočkováni, tak pokud budeme vycházet z teze, které předkládají ti, kteří propagují očkování, tak ti lidé by neměli mít problém, protože jsou vlastně chráněni tou vakcinací. Jo? Pokud tomu budeme tedy věřit. Potom tedy nechápu, proč policista někde v terénu má nosit respirátor třídy FFP2 nevím. V 35 až 40 stupních s tím, že je mnohokrát ještě jaksi oblečen v černých kalhotech a ty zásahové jednotky tedy mají ještě černé kombinézy. Takže já v tom nevidím skutečně žádný benefit. Já v tom vidím jenom to, že policisti, kteří takto musí zasahovat, tak jsou v podstatě šikanováni ve výkonu své služby. A oni nejsou schopni odvádět s tou saturací, kterou mají k dispozici přes ten respirátor, ten výkon, tak jak by jako to měli bez respirátoru. Oni jim v podstatě ubírají kyslík a chtějí po nich jako 110% výkon, kdy to přece nejde. Mají 70% vzduchu a mají odvádět 110% výkon, no tak jako to se snad zbláznil někdo. Takže já jsem interpeloval ministra vnitra Hamáčka, aby mi laskavě sdělil, kdo tohle to vymyslel. A jako ať už to pro boha nedělají. A mám anoncováno, bohužel mám anoncováno od policistů, že tady to zacházení, protože oni vymetou, ať už je to hasičský záchranný sbor, anebo policisti, tak s nima se vymete v podstatě všechno. Hasiči ty zasahují denně, ať už to jsou požáry, nehody, technické zásahy, odklízení různých věcí, zásahy, tamhle někde jsou kočka na stromě, nebo jsou tam sršní vosy a tak dále, tak už jeho zasahují hasiči. A jako tohle to není skutečně v těchto teplotách, které tady vládnou, tak to není skutečně možný, aby ten člověk v tom vydržel existovat, to víme všichni. A policisti jsou nucený, aby nosili respirátory všude. No to nedává vůbec logiku, protože všechny bezpečnostní sbory, včetně vězeňské služby, hasičského záchranného sboru a policie České republiky, předpokládám samozřejmě, že i městský policisti jsou očkovaní. Tak nevidím žádný benefit v tom, že budou nosit respirátory třídy FFP2 venku. V tomhletom počasí. No, paradox. Si naopak myslím, že to bude zdravotně ničit. A předpokládám, že to bude jeden z dalších spouštěčů. Jednak tady to zacházení, protože každý si řekne, jako proč já tady budu sloužit jako v tomhletom bordelu. Jo. A pak si ještě řekne, no dobrý, tak já už to mám třeba 15 let nebo 20 let. No a jestli jako tady budou piráti, no tak to už tady vůbec nebudu. To jdu do civilu na výsluhu a jako už tady nebudu. Takže tady hrozí velký bezpečnostní problém. I z hlediska tady toho zacházení s policisty a tady těch nesmyslných příkazů nosení respirátorů v obrovských teplotách i venku. A dalším spouštěčem budou volby na podzim. Kdo se tady jaksi, nebo kdo jaksi bude mít velký procenta ve volbách, tak v případě, že tady vyhrajou podporovatelé Antify, teroristické organizace, volby, tak to budou mít blbý, protože spousta policistů odejde do civilu a už to tady těžko budou moc asi policejně vymáhat, to, co oni si vymyslejí. To vidím jako velký nebezpečí pro bezpečnost České republice, protože pokud odejde 5-10 tisíc policistů, to bude skutečně velmi chybět. V bezpečnostním sboru, jako je policie České republiky. Poslední otázka před přestávkou. Pan ministr vnitra a místopředseda vlády Hamáček už v loni během té covidové šílenství a toho domácího vězení, které se nazývá tím hnusným anglickým slovem lockdown, tak prohlásil, že v rámci pandemického zákona
může vláda z hlediska zdravotní ochrany obyvatelstva o půl roku odložit volby. Teď se nám blíží volby závratnou rychlostí a já se musím přiznat, že já jsem čekal, kdy se začnou dělat šílené zase opatření s tím, že nás tady něco šíleně ohrožuje, aby se ty volby mohly eventuálně odložit. Nemáš, Radku, strach a vůbec SPD z toho, že díky tomu vymyšlenému pandemickému zákonu, té epidemie, která není v současné době, tak že by to dělali jenom proto, aby ty volby mohly odložit? Že by já si můžu myslet cokoliv, nechci, aby byl nařčenej z šíření poplašní zprávy jako další lidi, ale dá se říct, že ta situace, která teďka je, tak je velmi příznivá. Samozřejmě to cestování do zahraničí, to úplně takhle. Kdyby lidi byli schopní dodržovat elementární věci, které mohou splnit celkem jednoduše po tom svým příjezdu, tak myslím si, že by s tím žádný problém nebyl. A pokud by nenavštěvovali nějaký hodně exotické destinace, kde mají třeba jaksi problém a jsou tam vysoký počty nakažených, tak dejme tomu, ale říkám, pokud jsou schopní lidi dodržovat elementární nějaký svoje, a každý to dělá sám pro sebe, já pořád říkám, že každý svého štěstí strůjce, a samozřejmě to platí i pro zdraví, to znamená, pokud si někdo to zdraví svoje chrání a je schopen si ho i nějakým způsobem profilakticky ošetřovat, aby byl zdrav a tak dále, tak pořád si říkám, že ta odpovědnost je vždycky na tom konkrétním člověku. A samozřejmě platí to i o dovolené, platí to i o tom, jakým způsobem o sebe budu pečovat během dovolené, abych teda někde něco nechyt. A já vím, že se to může stát, že prostě to někde člověk nakoupí, ale na druhou stranu by měl mít natolik velkou soudnost, aby teda potom, když něco dostane, tak aby nikam nelez, v klidu si to prodělal, a prodělal si to s nějakýma pomocnýma, podpůrnýma prostředkama, který si je buď schopný získat, buď na recept, nebo jestli je schopný koupit někde v Polsku, nebo si to nechat dovíst. Jo. A pořád si říkám, že vždycky je lepší, když ten člověk je odpovědný a je schopen se o svý zdraví postarat sám a je schopen se o to svý zdraví starat tak, aby třeba ten průběh jakýhokoliv onemocnění, ať už je to virový, bakteriální nebo jakýkoliv, tak aby si to vždycky dal dohromady sám a nenakazoval ty ostatní lidi, ty svý kolegy v práci a tak dále. Jo. Já se bojím jedné věci, že tady někdo v podstatě vyhlásí, že je taková situace a z toho důvodu je nutný tady vyhlásit zase lockdown. A to je jedna z věcí, který se obávám. Samozřejmě v souvislosti s těma volbama, které mají proběhnout až v říjnu. To znamená, když si vzpomeneme na historické události loni v září, tak ty volby ještě nějak jakoby proběhly, ale pak už to letělo dolů v tom říjnu. Jo? Radku, já bych ti o tom popovídal po přestávce. Máme 20. hodinu, takže my si dáme teďka přestávku a po přestávce, vážení přátelé, můžete na pana Kotena volat, teda psát SMSky už teď na telefon 731 720 756, o 8:45 i volat, ale my si ještě ve 8:45 popovídáme právě o té další, co jsme se k tomu nedostali, a to jako ve stručnosti nebezpečí vítězství Pirátů, co by to znamenalo, Radku, ano? Jo, určitě, určitě, tady to ještě dopovídáme a budu se těšit za 4 hodiny zase na shledanou. Tak já se taky budu těšit ve 8:45 a teďka zůstám připojený. A teďka si dáme pár písniček. Je po přestávce a já volám Radka Kotena, slyšíme se? Tak Radek se nám... Už jsem napřímo, měl jsem vyplý mikrofon. Aha, tak ještě jednou hezký večer a vítej. Taky všem posluchačům. Tak my jsme slíbili posluchačům, že si ještě v té druhé polovině pořadu popovídáme o tom, co by všechno hrozilo, kdyby Piráti vyhráli. Protože oni ten svůj program, který měli tak velice ostrý, tak ho kvůli spadajícím preferencím
notně ořezali, ale zeptám se tě, dá se jim věřit, že kdyby vyhráli skutečně, že by se k tomu nevrátili, ke všem těm drakonickým opatřením, který na nás chystali? No, tak já se teďka momentálně vrátím takovým trošku exkurzem do Evropského parlamentu, kde Pirátská strana má tři svoje ovečky. Česká Pirátská strana. Ano, Česká Pirátská strana tam má tři europoslance a pokud se obyvatelé této republiky podívají, koho zájmy hájí, tak si myslím, že je to naprosto jednoznačné. Tito lidé brání zájmy Evropské unie, nikoliv zájmy českých občanů, což si myslím, že pokud to jsou zástupci České republiky, tak by měli hájit zájmy České republiky, ale bohužel to tak není. A hájí zájmy někoho úplně jiného. Jako dříve se tomu říkalo vlastizrada, ale teďka je to v podstatě asi v pořádku. Asi. Podle nových nějakých jaksi zadání. No a když se podíváme vlastně na politickou scénu nyní, tak Piráti co chtějí? No, chtějí zvyšovat daně a je už jednou úplně jakou formou. Daň z nemovitosti, například 1%, takže člověk, který má nemovitost, která bude ohodnocena 5 miliony, tak zaplatí 50 tisíc daň z nemovitosti. Každý rok? Každý rok, jenže pak to tedy jaksi opravili, že by to bylo tedy jenom z komerčních nemovitostí, no tak co by to znamenalo? Firma, která má komerční nemovitost a platila by možná několik stovek tisíc, možná ještě víc z těch prostor podle čtverečních metrů a podle hodnoty té nemovitosti, tak samozřejmě by to neplatila ze svého. To znamená, ceny služeb té firmy, ať už by to byla nějaká logistická firma nebo dopravní společnost, tak by se přesunula směrem k zákazníkovi. To znamená, pokud bychom to aplikovali třeba na sklady a mezi sklady PPL plus jejich vozidla, tak například takový běžný balíček, který běžně stojí 110 až 150 korun, pak by stál třeba 200-250 korun po zavedení této daně. To znamená, veškeré služby by se zdanily. Víme velice dobře, že Piráti jsou poměrně hlasitými zastánci takzvaného zeleného údělu a všech těch věcí, které na to navazují. Já tady musím říct, že co se týká zeleného údělu, pokud se tady najdou strany, které ho budou podporovat a budou ho podporovat takovým způsobem, jako ho chce podpořit Evropská unie, tak to povede k několika věcem. Já to tady celkem jednoduše jsem schopen jaksi vyjmenovat. Jednou z věcí by byla ta elektromobilita. Jo? To znamená velký nástup elektromobilů, které jsou drahé, nedostupné, mají nízký dojezd a velice, velice problematicky se budou nabíjet v budoucnu, protože tady nebude dostatek energie. Povede to tedy k tomu, že obyvatelé, kteří budou jezdit elektromobily, tak za prvý za ně zaplatí víc a za druhý budou mít velký problém, protože nebudou mít kde nabíjet. Takže to povede ke snížení mobility těch lidí. Nebudou moc dojíždět takový kus do práce a tak dále. Další věc, kterou to... A proto se taky budujou cyklostezky, protože se bude jezdit na elektrokolech. To je první věc. Další věc je ta, že Evropská unie hodlá uvalit v rámci zeleného údělu další dodatečnou daň na pohonné hmoty, aby se tedy jako více jezdilo jaksi těma elektromobilama. Ale povede to tedy k tomu, a to už je spočítáno, kolik to bude, že litr benzínu nebo litr nafty bude stát 100 korun. Jestli to někomu připadá jako přehnaná cena, tak Evropská komise už to má sepsáno, dokonce se o tom už teďka bude hlasovat. Já mám ty informace od našeho europoslance, pana doktora Ivana Davida, takže litr paliva za 100 korun, to skutečně mi nepřipadá jako cena, kterou bychom byli ochotni platit při cestách do práce za nákupy a podobně. Takže to si musíme říct, že takhle ne, ale bohužel, pokud tam budou tito lidé, tak to budou prosazovat vehementně i tedy na národní úrovni, nejenom v tom europarlamentu, ale i tady. Další věcí, co se týká bydlení, tak alespoň to, co jsem zachytil na Pirátském fóru, a myslím si, že v tom jela i TOP 09, protože v některých jaksi obcích a městech, kde měli už nyní převahu, nebo byli v nějakém, měli tam jaksi, byla tam jejich vláda, tak
docházelo k tomu, že u nových stavebních pozemků byl ten stavební pozemek tam, kde stál dům, pokud řekneme, že tam například dům má nějakou zastavěnou plochu zhruba 150 metrů, tak se vybírala 1000 koruna z každého metru zastavěné plochy, to znamená v tomto případě 150 tisíc u novostaveb za to, že tedy jak si tam ten člověk bude mít na tom pozemku postaven nějaký rodinný dům nebo bungalov nebo něco takového. Tak to už probíhalo na té komunální úrovni, tam, kde měli převahu, tak tam už si to takhle prohlasovali a v podstatě ty daně už tam takhle byly nastaveny. Určitě si všichni posluchači všimli, jakým způsobem jdou nahoru nemovitosti a jdou nahoru stavební pozemky a že nejsou stavební pozemky a že mnohdy se metr prodává na vesnicích, dejme tomu, od nějakých 800, ale spíš 1000 korun nahoru, protože pokud je to pozemek zainvestovaný a má tam veškeré inženýrské sítě, tak samozřejmě ta obec za to platí obrovské peníze, protože ceny stavebních prací vystřelily nahoru. Ceny stavebních materiálů vystřelily nahoru, to si všichni určitě všimli. Těch materiálů je nedostatek. Já jsem i v této souvislosti interpeloval ministra Havlíčka, i když jsem samozřejmě v té interpelaci říkal, že nemáme plánované hospodářství. Ale pokud nadnárodní koncerny tady jaksi vlivem vyvolání nedostatku dělají jaksi spekulativní prodeje, to znamená, že vlivem toho, že se nedodávají do České republiky stavební materiály, protože my už mnohdy nejsme samostatní v té výrobě těch stavebních materiálů, anebo tady máme koncerny, které nám koupily naše cihelny, například Wienerberger a podobně, tak my už úplně nejsme pány toho svého trhu, protože tady platí to tržní hospodářství a v případě, že někdo vytvoří při dovozu stavebních materiálů do České republiky nedostatek, uměle nedostatek, ať to jsou izolační hmoty, nebo jiné komodity, ať je to železo a tak dále, protože soběstační bohužel už nejsme. No tak tím pádem, anebo vyvoláním poptávky například v Číně nebo někde jinde, tak tím pádem my tady máme velmi drahé stavební materiály a samozřejmě se to promítá těm všem, kteří mohou mít například vyřízeny hypotéky na nějakou určitou cílovou částku. A v tom letošním roce dochází prostě k tomu, že ti lidé to nebudou schopni dostavět, protože ta cena v mnohých komoditách šla o několik, možná i stovek procent nahoru. Jo? Ať se to týká izolačních materiálů, mědi, to znamená kabely, které jsou potřeba na elektřinu, které jsou potřeba na rozvody topení, které jsou potřeba na další rozvody podobně, takže myslím si, že je to velmi špatný signál a právě tyto vlády budou zvyšovat ještě daně. A tady do toho všeho, pokud to vnímáme a vnímáme nějaký spotřebitelský koš, ať se to týká potravin, stavebních materiálů a dalších věcí a pohonných hmot a cesty do práce, tak to bude velice nepěkná doba. A já bych se toho opravdu nerad dožil, protože pokud běžná rodina najezdí měsíčně, budeme říkat zhruba 1000 kilometrů, jaksi za měsíc, máte 12 000 kilometrů, ale když si strojnásobíte náklady na těch 12 000 kilometrů, tak v tom ročním srovnání to, dejme tomu, bude třeba z 25 000, co jsou náklady na běžné pohonné hmoty, to bude třeba 75 000 a potom k tomu nějaká daň z nemovitosti dalších 50 000 a pokud si to rozpočítáme na ty jednotlivé měsíce, tak to bude opravdu velké navýšení daní a spousta lidí to skutečně nebude mít z čeho splácet. A myslím si, že se tady objeví nějaká další věc, že tady budou sdílet bydlení, budou sdílet auta, budou sdílet další věci, a říkají, jak je to skvělý, ono to tady začíná s koloběžkama, s kolama po Praze, ale všichni víme, jak neslavně všechny ty zařízení končí, takže já si nedokážu představit, že bych jezdil sdíleným autem, jako denně do práce, anebo že bych jezdil, nebo že bych bydlel ve sdíleným domě, jako jo, že jeden by tam bydlel někdo jeden a druhý den by tam bydlel někdo jiný, jo, to si nedokážu úplně dost dobře představit, takže myslím si, že to povede k poměrně drastickým zásahům do lidských životů a to zvyšování daní vidím jako velmi reálný, protože ti lidi, kteří jsou z Prahy, tak už vědí, jakým způsobem tady funguje
magistrát a vědí, že se tady spíš vyrábí dopravní překážky než dopravní obslužnost. A co se týká hospodaření s finančními prostředky daňových poplatníků tady v Praze, tak to taky nevypadá dobře, protože tady to končí poměrně v červených číslech, to hospodaření. Když předtím tedy z předchozí vlády, z předchozího magistrátu, tam byl asi 800 milionů přebytek, tak teď už to tak rozhodně není. Tak a jdeme teďka na vaše dotazy. Mám tady první dotaz. Dobrý večer. Pane Kotene, proč se SPD nepřipojila k deklaraci Viktora Orbána z minulého týdne o nutnosti důkladné reformy Evropské unie po boku dalších stran z frakce ID? Jsem sice přesvědčená, že Evropská unie je nereformovatelná zločinecká organizace, ale je nutné nezůstávat stranou. Jak říká klasik, do chvíli stál, už stojí opodál. Děkuji za odpověď. Jitka z Havlíčkova Brodu. Děkuji za dotaz. Co se týká pana Orbána a Maďarska, tak SPD ho dlouhodobě podporuje a samozřejmě se všemi jeho názory my souhlasíme, protože to, co prosazuje pan Orbán, tak to je samozřejmě klasický selský rozum a je to suverénní stát. A my bychom s Českou republikou chtěli zůstat také jako suverénní stát a ne jako vazal někoho. My jsme na to tady z těch minulých let byli zvyklí, že jsme byli vazali tu Sovětského svazu. Teďka jsme vazali úplně jiných států. Ještě navíc se do toho tady plete Evropská unie, takže my tady v podstatě implementujeme nějaká chorá vyhlášení Evropské komise a implementujeme tady evropské právo do našeho práva a jenom to zaplevelujeme různými vyhláškami a nařízeními. A mně se to skutečně nechce dělat a proto ta maďarská cesta mě je sympatická a ten zákon, který přijal maďarský parlament ohledně LGBT v podstatě na školách, aby tam chodili nějaké neziskovky a blbly malým nevzletilým dětem hlavy s tím, že je 71 pohlaví. To skutečně si myslím, že je krok správným směrem a v tomto pana premiéra Orbána naprosto podporujeme a dáváme to samozřejmě i jaksi vědět do veřejného prostoru. Bohužel SPD zatím není vládní stranou a tím pádem nemáme žádné další páky, jakým způsobem ho podpořit. Můžeme ho podpořit pouze našimi dvěmi europoslanci v europarlamentu na té jaksi evropské úrovni, ale co se týká vlády České republiky, já si myslím, že si musíme skutečně počkat na podzim a jenom budeme čekat, jakým způsobem voliči rozdají karty a jestli tady tedy chtějí nějaké novoty typu 70 na pohlaví, nebo jestli tady chcou klasický právní stát, kde nebude cenzura, tak skutečně si musí rozmyslet, koho budou volit, protože ty takzvané liberální strany, ty tedy prosazují jenom tu jejich liberální pravdu. Ovšem ta druhá pravda je extremistická, anebo nějaká, nebo černá, nebo bílá, nebo zelená, ale rozhodně to podle nich není pravda, protože u nich platí tedy jenom ta jejich pravda. Jo, tak já doufám, že voliči rozdají karty rozumně a že zafunguje půd sebezáchovy, protože v opačném případě si myslím, že se tady budou dít věci. Já se toho taky bojím. Další poznámka, dotaz ani ne, ale poznámka na reakci. Dobrý den, při vší úctě problém veteránistů považuji, ale nejdřív jemu telefonát a potom se vrátím k té SMS-se. Tak. Jo. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Já bych chtěla trošku, jestli by pan Koten mohl zpřesnit ten dotaz z SMSky teďka, jak byl. Teď jsem se na novinkách dočetla, že lídři 16 stran ze 14 zemí, včetně Salviniho, Le Pen, Orbána, Kaczyńského, Rakouští svobodní si myslím připojili, podepsali deklaraci požadující návrat kompetenci národům Evropské unie a na září svolávají do Varšavy konferenci a za českou stranu se k tomu nikdo nepřipojil, to znamená ani SPD, takže jestli byste nám mohli říct proč. Děkuji za odpověď, budu poslouchat. Naschledanou. Naschledanou.
No, já si myslím, že co se týká těch stran, které jste jmenovala, tak to jsou samozřejmě všechno vládní strany. My bychom se velice rádi připojili k té výzvě. Samozřejmě v případě, že to bude možné, tak SPD se k tomu samozřejmě přidá. Ale nejsme jaksi vládní stranou. To znamená, my jsme opoziční strana, která v těch jednáních mezistátních má poměrně omezené jaksi možnosti. Já to teďka ještě vrátím na jednu takovou věc, kterou jsme řešili v podstatě někdy před 2 měsíci. Mě navštívil řecký velvyslanec v poslanecké sněmovně, velmi o tu schůzku stál, navštívil také ještě s nějakým časovým odstupem asi 1 nebo 2 dní, navštívil i Tomia Okamuru. A v podstatě řecký velvyslanec nám tam říkal, jaký je problém s migrací nelegální do Řecka směrem z turecké strany. S tím, že dokonce Turkish Airlines dovážejí nelegální migranty přímo ze subsaharské Afriky letecky do Istanbulu, a to z toho důvodu, že v Turecku neplatí vízová povinnost pro tyto státy. Takže oni je dovezou tedy do Turecka, do Istanbulu, a pak nějakým způsobem se je snaží protlačit buď směrem k řecké straně, což je problém pro Řeky, a nebo že se je snaží tedy protlačit dále do vnitrozemí, třeba balkánskou cestou, jako směrem do Evropy. No a my jsme tehdy vlastně s výborem pro bezpečnost jsme se dohodli s místopředsedy, že bychom tedy Řecku chtěli pomoci nějakým způsobem, ať už tedy materiálně, anebo jaksi tím, že bychom tam vyslali naše policisty, kteří by tam pomohli řeckým policistům s ochranou té hranice. Samozřejmě tato cesta byla nějakým způsobem naplánována. Bohužel jsme se trefili do parlamentních prázdnin jak v Řecku, tak v Maďarsku, protože ta cesta měla mít i dimenzi ochrany státní hranice, kterou dělá maďarská strana. A to je vlastně jaksi navazující hranice. Není to sice úplně hranice Schengenu, nicméně Maďaři si to dokázali ochránit, tu svoji hranici, a právě tam tedy jsou také záchyty. Nicméně bohužel i ta cesta jednak do Řecka a jednak do toho Maďarska padla z důvodu parlamentních prázdnin v obou státech. Já doufám, že se nám tedy tady tu cestu podaří ještě uskutečnit, a to z toho důvodu, že bychom velice rádi pomohli jednak tedy omezit ty migrační toky přes Řecko a přes Maďarsko, a v tom Maďarsku tam bychom se samozřejmě rádi nechali poučit, jakým způsobem to dělají a jakým způsobem se jim daří ty záchyty dělat teda i na přechodech hraničních. A za druhé je to vlastně i taková deklaratorní jaksi část toho, že jsme vlastně jak z Řeky, tak s těmi Maďary. Jo. A já si myslím, že by to krásně navazovalo na to, co jste říkala, že se k té ochraně toho klasického přesunutí vlastně kompetencí do jednotlivých zase národních států, takže by se to k tomu i celkem hodilo, protože každý stát má právo na to, aby si chránil svoji hranici. A přece každý stát musí rozhodovat, kdo u něj může a nebo nemůže žít. Přece nemá každý právo na to si říct, já chci žít tam, tak tam budu žít a budu si tam dělat, co chci. To přece nelze. Takže tohle to si myslím, že by bylo i takové navazující tady pro to, co vy jste se jakoby ptala. Takže doufám, že to dopadne, a doufám, že nějakým způsobem budeme schopni i těm Řekům pomoci. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Slovenské rádio, tady je Zdeněk z Brna. Německý boxer, to je jasný. Zdravím pana Kapala, pana Kotena. A chtěl jsem jenom říct panu Kotenovi, že je vidět, že prostě už načichl politikou, že když se ho někdo na něco ptá, tak začne odpovídat na něco jiného. Ta paní, která volala, tak se ptala úplně jasně pana Kotena, proč SPD se nepřipojila k Maďarsku, a to je ohledně těch LGBT kví, jak se takový ty kraviny, prostě, který do nás tady milou. A on to
U mě to přehodím na Turecko a na migranty. No, migranty máme samozřejmě úplně jasné. My jsme všichni proti migraci, proti všem migrantům, kteří jdou z jihu anebo jihovýchodu a tak dále, to je jasný. A o tom, ať pan Koten už jako nemluví, to je zbytečná záležitost, ale tady ty sexuální záležitosti, že v těch školách má být desetileté dítě školeno v sexuálních praktikách nějakých prostě bláznu úchylá, takhle řeknu, jako jo, to přece není možné. Takže bych prosil pana Kotena, aby odpověděl té paní na tu otázku, proč se nepřipojili. A chtěl jsem říct, Salvini přece není vládní strana, on se vymlouval na to, že až budou ve vládě. Jo? Pan Salvini přece není ve vládě. Takže to je má otázka. Já bych vám jenom doporučil, bude tady Tomio Okamura, aby se tato otázka spíš směřovala k němu. Protože pan Koten není šéfem SPD. Já to když tak doplním. Tak povídej. No to bude dobré, když se k tomu vyjádříte. Podívejte, jste prostě v parlamentu a musíte mít prostě nějaký názor na tyhle věci. Přece nemůžeme ve školách vyučovat sexuální praktiky nějakých uchyláků. Jako jo. Každý člověk, mladý člověk si k tomu sexu přijde sám svým vlastním vývojem. To není možné vyučovat tam, jak to dělají, že se bičují u toho, já nevím, co všechno možné, to přece není možné toto. Ve školách snad to nebudou už... Dobrý, pane Mirko, pan Koten vám na to odpoví. Dobře, děkuji, pane Kapal, děkuji a zdravím vás. Mějte se, díky. Všechno dobré, dívejte se, co říká migrační politiky, to je super, ale to by se mělo také vyřešit. Děkuji, naschledanou. Děkuji ještě jednou za tu otázku. Já jsem myslel, že už jsem to řekl, ale v podstatě my jsme tady to jednání podpořili. Podpořili jsme to i tím, že jsme dali jednoznačný souhlas s politikou pana Orbána na Facebook. A jakým způsobem se to bude řešit dál v europarlamentu, tady ty jednotlivé věci, tak to samozřejmě musíme přes naše europoslance, kteří tam na to budou tlačit. Samozřejmě my v té frakci ID jsme, jsou tam naši oba poslanci, jak Ivan David, tak pan generál Blažko. A naši poslanci samozřejmě budou podporovat v europarlamentu to vrácení kompetencí našim národním vládám. To je jednoznačný. My jsme k tomu ještě napsali nějaký komentář na Facebook, dali jsme tam tedy i nějaké naše fotografie, to teda na Facebookích tady pana Tomia Okamury plus i našich poslanců a to stanovisko tam je jednoznačné, my skutečně to podporujeme a pan Ivan David s panem europoslancem Blažkem to budou určitě podporovat i jaksi na úrovni Evropského parlamentu, aby se kompetence vrátily do národních parlamentů jednotlivých států. To je samozřejmě jedna z věcí, která je pro nás naprosto stěžejní. A já jsem nechtěl skutečně odcházet nějak od tématu, ale tak nějak jsem trošku předpokládal, že ta stanoviska, která každé úterý vydáváme a to, co se objevuje o Tomia Okamury na Facebooku, takže to je všeobecně známý, tak ještě jednou to takhle říkám, že skutečně jsme proto, aby to bylo přesně tak, jak to říká Maďarsko a i ta frakce ID, aby ty kompetence se přesunuly skutečně do těch národních států a ta Evropská unie, aby nám do toho skutečně nekecela. Tak a teď na tu SMS-ku. Dobrý den. Při vší úctě problém veteránistů považuji za absolutně podružnou věc. Ale chtěl bych připomenout, že díky Evropské unii nám stále zdražují auta a to pro všechny, neb Evropská unie si stále vymýšlí nové a nové blbosti, které v autech musí být a vybírá výpalné od výrobců za nesmyslné nízce stanovené emise. Auta od příštího roku budou zase dražší o desítky tisíc korun. Evropská unie chce lidi vyhnat do MHD. Referendum o vystoupení z EU se současným stavem v České televizi nemá smysl, říká Jiří. Tak
Radku, prosím, já se no, potom... Tak já v podstatě s ním v mnoha věcech souhlasím. Syn dělá v automobilním průmyslu. Dá se říct, že ty parametry, které stanovuje Evropská komise, tak to stanovuje od stolu. A ty emisní limity, které oni tam jaksi stanovují, tak odporují fyzikálním procesům, který probíhají ve spalovacím motoru. A v podstatě toho není téměř možný dosáhnout. V podstatě Evropská unie, protože na svůj provoz potřebuje čím dál tím víc peněz, a ty peníze jednak dostává tedy od těch jednotlivých svých členů, tak na druhé straně pomocí tady těch emisních limitů od výrobců automobilů dostává obrovský peníze za to, že automobilka vyrobí auto, který jede a který má výkon. Jo. Proto se dělají taky ty slabý motory, a aby tam jaksi byly ty nižší emisní limity, ale z mýho pohledu to vypadá jako cesta do pekla, protože vyšla studie, která tedy spočítala uhlíkovou stopu elektromobilu, a uhlíková stopa elektromobilu běžného, který se momentálně teďka dá koupit tady na českém trhu za milion a nějaký další peníze, tak je 500 mg CO2 na kilometr. A běžný dieselový auta nebo naftový auta nebo benzínový auta tak dokážou nyní jezdit za nějakých 110-120 mg CO2 na kilometr. Takže když si to vezmeme, tak vlastně to, co nám tady Evropská unie říká, tak to je úplný nesmysl. To je úplný technický nesmysl, protože technicky elektromobily mají teda v tom lepším případě 4x větší emisní stopu, než mají běžný spalovací motory. Co se týká složitosti výroby a tak dále, tak to všichni víme, že ty elektromobily budou mít problém s recyklací těch baterek, těch akumulátorů, který tam budou. Nikdo nemá ještě tu recyklaci vyřešenou. Jsou tam problémy, když to auto havaruje, nějakým způsobem se poruší ta baterie, tak dojde k obrovsky rychlému požáru. Hasiči mají problém s tím, jak to mají hasit. Musí to pokládat teda do kontejneru s vodou, musí přijet speciálka, aby to uhasila, dá to do kontejneru nějakou rukou a tam to teprve za 3 dny se uhasí. Takže z mýho pohledu elektromobily je v podstatě slepá cesta momentálně a je to extrémně energeticky náročný s obrovskou uhlíkovou stopou. A právě ta Evropská unie žije z toho, že například francouzský Renault, a to budou určitě i jiné automobilky, tak pokud chce vyrobit dvoulitrový auto s dvoulitrovým motorem, který bude mít výkon 200 a více koní, tak v podstatě v tom autě už je zakalkulovaná, nebo zakalkulovaný výpalný Evropské unie, který je 12 000 euro. Slyšíte dobře. 12 000 euro je výpalný za dvoulitrový motor a výkon okolo 200 koní. Jo. Samozřejmě u těch slabších motorů je to míň a tak dále. Takže automobilky platí výpalný do Evropské unie, která to zase prožere. A to je vlastně celý systém té Evropské unie. Proto se stanovují tady ty nesmyslně nízké emise, které nejsou možné dosáhnout, aby se platilo výpalný do Evropské unie a ty papaláši tam měli zase co žrat. Jo, takhle to v podstatě je jednoduchý. A ten zelený úděl, to je jedna z věcí, kterou chtějí prosadit i Piráti. Ty z toho mají úplně vlhký sny, protože tady se bude všechno elektronizovat. Tady bude všechno elektronický. Jako jo. Bude státní správa elektronická, nikdo nebude nikam chodit, všechno se bude dělat přes počítač. 90-letá babička bude dělat všechno přes počítač podle nich. Jo. A v podstatě se to totálně odosobní. A všechno teda bude v počítači, a když to jednou spadne a nebude elektrika, protože oni nechcou ani dostavět tu elektrárnu jadernou, ani jednu, nejlépe teda, kdyby se nestavilo vůbec nic, no tak tady budeme za chvíli s petrolejkama, a protože nebude ta elektrika na dobíjení těch elektromobilů, tak nebudeme prostě jezdit, jo. A jako vrátíme se zase zpátky na stromy, to tak vnímám, protože do těch automobilů se nyní ještě musí dávat nějaký lokalizační systémy, musí se do toho dávat systémy, které budou teda hlásit způsob jízdy, že jo, podle Evropské unie,
a další věci, takže bude to sledovat polohu vozidla, to, jak se člověk, jako, jak šlapne na plyn, tam pak vám asi budou chodit z Evropské unie, jako budete platit emisní povolenky, abyste mohli jezdit rychleji, protože jezdíte moc, šlapete na plyn. A dávají se tam samý nesmysly a je to opravdu jak velký bratr, protože v těch autech od příštího roku už bude muset být i tady ta krabička a ta nepůjde vypnout. No, jsou to furt další systémy, které se Evropská unie ještě vymýšlí do těch aut. Tak některé ty systémy mají nějaký rácio, pokud auto havaruje a vystřelí airbagy OK, to zavolá na 112, to jsem samozřejmě pro. Ale bohužel všechny tady ty systémy jsou brutálně zneužitelné v tom, že vás někdo bude hlídat, kam jezdíte, jak tam jezdíte, jestli šlapete na plyn, jestli nešlapete na plyn. Z mýho pohledu tady ty ostatní všechny věci, které tam jsou, tak jsou jenom přípravou na něco dalšího. A vzhledem k tomu, že to nepůjde ani vypnout, ani vyndat, no potěš pámbu teda. Total control. Já bych se vrátil ještě... To bylo, ale Orwell si myslím, že by ještě ani v bujných snech tady to nevymyslel. No, Orwell byl vědí veliký, řekl bych, lidomil, když říkal svůj 1984, současná situace je mnohem horší. Já bych se chtěl jenom ještě vyjádřit o těch veteránistech, který považuje pan Jiří za podružnou záležitost. Ono to totiž není jenom veteránisti. Ono to je salámová metoda. Nejdřív se rozbije to, co funguje u veteránů, potom se rozbijou systémy STK, aby zase někdo jiný si nahrabal a postupně, protože veteránisti, a to málo lidí ví, patří ke kulturní hodnotě státu. My jsme jedni z nejvíce, řekl bych, uznávaných států v Evropě, co se týče kulturních hodnot veteránistů, protože to je dneska podobné jako muzea. A přesně to by se stalo, že by potom zrušili muzea a udělali by se další a další instituce. Je to salámová metoda. Proto jsme se tak tomu bránili, rozčilovali se, protože potom by nastaly další a další věci. Tak. Já bych to ještě doplnil. Samozřejmě všichni víme, že všichni nebo všechny okolní státy okolo nás vědí, že Češi mají zlatý ručičky. Ono to je daný částečně taky tím, nebo částečně z velké části to je daný tím, že my jsme tady v podstatě si museli poradit v obrovském nedostatku čehokoliv. Museli jsme si to vyrobit. A právě proto ty veteránisti jsou na nejvyšší úrovni možný, možná z celého světa naši. Protože my jsme si museli poradit úplně ze vším. Proto my k tomu máme úplně jiný přístup, jako v jiných státech, protože tam si všechno mohli koupit. Tam si mohli koupit veterány, mohli si koupit pěkný auta, že jo, mohli si koupit cokoliv. Ale u nás jsme si to museli spravit. A sami, svýma rukama. Protože ty služby tady nebyly na té úrovni, že by vám to někdo udělal. To, že teďka vznikly firmy, které dokážou renovovat veterány a dokážou to udělat na vysoký úrovni, to je právě to, že my jsme řemeslně značně zdatní. A to je z toho důvodu, že my jsme tady nic neměli. To je z toho důvodu, my jsme se to naučili. A to jsou desítky let práce těch lidí, kteří se to naučili a dělají to na nejvyšší světový úrovni. Právě proto my jsme o to neměli nikdy přijít a nějakým takovýmhle zákonem nebo nějakým pozměňovacím návrhem v podstatě tady to zlikvidovat, protože ta federace, ta má prostě minulost, doufám, že má i budoucnost. A ty veteráni tady u nás v České republice jsou na maximální světové úrovni. Jo. Takže byla by to strašná škoda tady to zahodit i ty leta té práce, té federace, která opravdu funguje jako jedna z mála naprosto perfektně. Tak a jdeme dál. Dobrý večer, hovořili jste o STK pro veterány, to by bylo zvěrstvo. Zmínili jste i situaci za dřívějšího režimu. Dovolím si tvrdit, že dokud měla převody vozidel policie, její technik si to zkontroloval a bylo to v rámci převodu za jedny peníze na místě. Systém extra evidence, evidenční kontroly je otravování občanů a nehorázný kšeft. Státní STK byla také v pořádku. Současný systém je korupční.
Scháněl jsem vůz a viděl jsem i vraky s novou platnou STK. Souhlasíte? Ptá se Jirka z Pardubic. No, samozřejmě v některých případech, a to se objevilo i ve sdělovacích prostředcích, tak skutečně to STK fungovalo poněkud zvláštním způsobem, ale po zavedení tady těch opatření, kdy tedy tam je focení a nějaká kamera a tak dále, a než se projede tou STK, tak to musí trvat nějakou dobu, tak si myslím, že se to o něco zlepšilo. Neříkám, že se to vyřešilo, ale o něco se to zlepšilo. Nicméně bylo by to skutečně zvrstlo dělat jenom pro veterány STK, protože bylo by to v podstatě jenom kvůli biznisu. A co se týká těch evidenčních kontrol, je tady jeden poměrně velký problém. Ono díky evidenčním kontrolám tady v podstatě téměř vymizely takové ty auta, která třeba byly nějakým způsobem zlegalizovaný, ale byly to původně auta, které byly někde ukradené. A v případě, že vlastně jdete na evidenční kontrolu při každém převodu vozidla, tak i když to stojí prostě 600, tak zase na druhou stranu máte jistotu, že to auto nebylo teď kradený, nebo že ten člověk, co vám ho prodává, ho nezlegalizoval. Protože kdyby to bylo třeba jenom při periodický dvouletý prohlídce, to auto dvakrát, třikrát změní majitele, mnohdy v jiném kraji, v jiném okrese a tak dále. A dá se říct, že pak už by nebylo skutečně dohledatelný, kdo kradený auto zlegalizoval, anebo kdo tam udělal třeba nějaký výraznější negativní úpravy na tom autě. Jo. Takže já osobně si myslím, že evidenční kontrola ano, při převodu vozidla. Mohla by být ta evidenční kontrola, to už je otázka zase na ty technické kontroly, tak by mohla být lacinější, protože přece jenom, když si člověk kupuje auto, tak zrovna úplně nechce platit nějaký zbytečný peníze navíc. Ale na druhou stranu je to určitá jistota, alespoň, že nekupujete kradený auto a že to auto nějakým způsobem je zkontrolovaný technikem. A vy jste aspoň trošku krytý, že nekupujete kradený auto. To vidím jako pozitivum. Jako negativum vidím samozřejmě ten poplatek, ale pokud někdo kupuje auto za 100 000, tak dobrý IOK, těch 600, jako je schopný zkousnout s tím, že má, neříkám jistotu, ale má jako hodně, hodně velký jakoby potvrzení v tom, že skutečně to výrobní číslo auta sedí, jedna karosérie, jedna k motoru, a že se teda nejedná o kradený, zlegalizovaný auto. To si myslím, že je pro ty lidi hodně důležité. Já vím, že každá technická kontrola může být nějakým způsobem od někoho vnímaná. Já teďka budu říkat jenom o technické kontrole, kam jezdím já. Můžu říct, že pokud na tom autu není něco v pořádku, tak mě skutečně nemilosrdně vyhoděj, musím zajet do servisu, tam je to musí spravit. Takže v tomhletom případě, pokud nefunguje něco na brzdách, pokud nefungují nějaké další věci na tom autě, tak si myslím, že to je v pořádku a po silnicích by neměly jezdit vraky. Jo? Ale chápu, že třeba u veteránů je to jinak a ty veteráni skutečně to jsou auta, které jsou vyšperkované a jsou mnohdy opravdu lepší než spousta aut, který se pohybuje z té produkční teďka současnosti po českých silnicích, protože někdo najede třeba za rok 100 000 kilometrů a za ty dva roky je to třeba 200 000, že jo? Takže pokud dělá pravidelný servisy OK, ale pokud opravdu do toho sedne a jenom jezdí, tak mnohdy ten technický stav i u těch aut může být nepoměrně horší. Tak mám tady dotaz, už se ptá po druhé, dobrý podvečer, zajímalo by mě, jak to dopadlo s těmi testy, ptá se paní Zapletalová. Už když jsi tady byl posledně, tak se ptala, takže se ptá znova. No, jestli myslíte nezávadnost těch šťouracích, tak tam samozřejmě ve chvíli, kdy začaly být plivací testy, tak jsme to přestali řešit, protože co se týká univerzit, tak tam nechtěli jít do sporu se státem a v podstatě to nechtěli testovat. A do soukromé laboratoře nakonec jsme to nedávali, protože v té chvíli, kdy se objevily ty plivací testy, kde se dalo plivnout,
tak to v podstatě ztrácelo smysl. A já třeba to můžu posoudit i z toho důvodu, že dcera, která už je teda hodně dlouho zletila, tak chodila do firmy, kde teda si vymínila, že bude mít plivací testy, a vyšli vstříc, dokonce i zaměstnavatel nakoupil plivací testy a chodila teda potom na plivací testy, aby mohla chodit do práce, aby nemusela být na home office, a nebyl s tím žádný problém. A co se týká potom ještě dětí ve školkách a ve školách, tak tam se to taky změnilo, tam jim zavedli taky plivací testy, takže myslím si, že se to vyřešilo v podstatě i na základě toho našeho tlaku, takže se to vyřešilo tímto způsobem. Tak další dotaz, nebo spíš poznámka. Dobrý večer. Piráti možná ještě sami neví, co všechno budou donuceni prosazovat. Teprve po volbách dostanou zalepené obálky s úkoly a couvnout už není kam. Kdyby ty úkoly znali dopředu, nešli by asi do toho, píše Dan z Olomouce. Tak myslíš si taky jako pan Dan z Olomouce, že Piráti nevědí, co budou prosazovat? Já si myslím, že to moc dobře vědí. Takhle, já mám poměrně dlouhou zkušenost, myslím si, že více jak 3 roky. A s fungováním jaksi toho, co prosazují, nebo co prosazuje Pirátská strana. Vždycky, když je nějaká diskuze ve sněmovně, tak to si můžete všimnout i na videozáznamech, tak v podstatě Piráti mají naprosto perfektní support, který jim pravděpodobně zajišťují neziskové organizace. Pokud je téma na plénu Poslanecké sněmovny a je diskuze, tak oni chodí na mikrofon, ale všimněte si, vždycky tam chodí s tabletem nebo s mobilním telefonem a dostávají přesně text, co mají říkat na mikrofon. Je to sice super support, ale pak už nevíte tedy, jestli tím, kdo vlastně jak si vykonává ten mandát, tak je skutečně ten poslanec. A nebo někdo v pozadí, kdo elektronicky píše ty zprávy do těch mobilních telefonů a oni to tam čtou. Takhle to probíhá třeba i na výborech, kde stínová ministryně sociálních věcí dostává, protože její odbornost není zrovna zdravotnictví, tak tam dostává dotazy, dostává tam všechno, ono to tam jenom čte a tlumočí v podstatě to, co se někdo jako v pozadí ptá. Já to vnímám jako velký problém, protože pokud ten poslanec není schopen mluvit sám za sebe, ale někdo mu tam našeptává přes mobilní telefon, tak já si někoho samozřejmě urazit, ale to už by mohla dělat skutečně i cvičená opice, když to tak jako schrnu. Takže a nebo pan myslím Drahoš. Si, že každý by měl mít svůj názor, měl by fungovat podle svého názoru a ne, že dostává tu z jedné ambasády, tu z druhé ambasády, tu z nějaké neziskové organizace a jako koho tedy zájmy hájí, jako tato skupina poslanců. Hájí zájmy tedy občanů České republiky a nebo hájí zájmy neziskových organizací a nebo nějaké ambasády. Já tomu skutečně rozumně v tomto smyslu a v případě, že mají takovou podporu a v případě projednávaného zákona jim chodí různé zprávy do mobilních telefonů a oni jenom čtou na mikrofon. Mě takhle, jako takhle si nepředstavuju skutečně, že by měl fungovat poslanec a že by měl tlumočit názor někoho jiného. Tedy svých voličů. Vážení přátelé, máme 21. hodinu a jsou tady další pořady Svobodného rádia. Radku, díky za to, že jsi si na nás udělal čas, že jsme si tady popovídali. Já se za nějaký čas zase ozvu a budeme si povídat o dalších problémech, které se jistě objeví. A v první řadě a v druhé řadě bych ti chtěl popřát stejně jako celému SPD, aby se vám vaše práce dařila a aby se to obrazilo ve volbách. Právě proto, aby ti Piráti, kteří padají v preferencích, čím více se lidi dozvídají, co se na nás chystají, tak aby tady opravdu nevyhráli. Tak slyšíme se? A teďka to na chviličku vypadlo, tak asi na 5 vteřin. Takže já jsem ti chtěl jenom popřát pro celou SPD i pro tobě osobně, aby se vám vaše práce dařila, abyste uspěli co nejvíce ve volbách, aby ty Piráti
opravdu neuspěli a nezničili tady všechno, co naši předci po staletí budovali. Já si myslím, děkuju za přání a já si myslím, že lidi poměrně procitají a pokud skutečně ti prvovoliči, kteří jdou poprvé volit, tam nehodí nějaký protestní hlas, že někdo má takový vlasy nebo někdo má takový vlasy, no tak dobře, ale jenom doufejme, že zvítězí skutečně zdravý rozum a věřím tomu, že i mnoho voličů, kteří jaksi nešli k volbám a nepočítali s tím, že půjdou k volbám, takže půjdou volbám a že to vyděsilo, si myslím, dostatečně. Takže já přeju všem posluchačům, ať se jim splní všechno bez jakýchkoliv dalších katastrof a doufejme, že tady bude silná česká nezávislá republika, která bude soběstačná v energetice, v potravinách a v dalších věcech. Takže Vladimíre, mnohokrát děkuju za pozvání a všem posluchačům přeju šťastnou volbu a mnoho zdraví a mnoho štěstí. Takže děkujeme a teď už jenom dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo povídání s poslancem SPD Radkem Kotenem a já jenom upozorňuji, že zítra bude výjimečně v pátek, nebude sám Zdeněk Chytra, ale máme připravený společný pořad od 19 hodin a budeme se právě zabývat tím, co spojuje levicové, ultralevicové piráty v České republice a ultralevicové, neomarxistické a já nevím, až téměř komunistické zelené na západní Evropě. Myslím si, že to bude velmi zajímavé povídání, takže vás na něj zvu zítra od 19 se Zdeňkem Chytrou. A to je ode mě také všechno, přeju vám hezkou dobrou noc, no a dáme si něco pěkného, dáme si třeba trpasličí svatbu, protože někteří ty politici mi připadají svým chováním tak jako ty trpajzlici. Dobrou noc.